Že čo se děje, tady Melony, já vás dneska vítám u dalšího videa. Dneska to bude taková soutěž o intro, jestli chcete, a jinak. Jednou jsem to dělal, to se mi nepovedlo jinak. Myslím si, že by to bylo nějaké dobré, že byste mohli mít nějaké subíky, ale doopravdy, jinak musíte mít 100 subscriberů a nějaké dobré zhrnutí, abyste mohli pokročit. A já vám udělám intro možná v KineMasteru, i když v KineMasteru se učím. A možná v Penzoidu. Tak nějak. No. Myslím si, že snad. Jinak toto je taková rychlá informačka, kdo chce intro. Takže napište dolů do komentářů, kdo chce intro. Já vám ho klidně udělám a dám to na úložto. Takže zatím čau.